Zase u dalšího dá dneska. Hele, ty update už nějak často vydávám. A když update je... Pozor. Já ty update dělám hodně často. A co by jsem já ani neměl dělat často update vydávání. Ale s tím update přichází práš a cedule, ty označují klid. Tam jednou zapomíní, tam je páš a pak ještě mě nepovedou udělat tyhle ty cedule, ale říkal jsem si, a ty moc nejdou přesně, takže tohle jde úplně přesně a páš je nová update na tomhle serveru a cesta je vážně dlouhá na páš, ano. No a zase žádný kole, nic, prostě normální procházka a musím říct, že tohle je normál. Že tady tu vypůjdeme, ještě to není na serveru, což je super. A tady vidíme, že je tolik hodí, to se nedá udělat by. To, ale pozor, tady máme území žlutého týmu. Byl Cypher a Scott. Území šutého týmu dají se 15, takže jsou 18, na to pošutej tým. To je B.A.B.O. Ano. No, to je totožný. A tohle je Nulzečnej dům. Což je chyba a není to žádné světlo. To je nějaká chyba, není tam světlo a můžu se spomenout kdykoliv monstra. To je asi to? To jo. Jo, pojď tohle Apollo. Šejře. Už to chápu. Tak to je už jestli to. A už. To je taky si to. Tady byl, tam se potom dostaneme, jo, nevím, do té staré zákony. Víte, zaga a je stará. Já si říct, že ten tým byl hodně dlouho. Až do těch dejí se zadrán, že jo? Jo, a musím říct, že to ještě znak byla. A to jsem trapil, ten znak byl. A tady jsem tady byl. Nebo se dělá na nás. Jo, no, a tady víme. Socha byla Cypher, vůdce žlutého týmu. Založení žlutého týmu. Založeno 2013 a drží prostě do toho roku a ještě do dalších roku se to bude řet. Pan Scott. Dej se tři a dožu toho týmu. On to vlastně nebyl šéf, šéfem byl Bill. Jíže se dostal Luce a šéfa dal tady tomuhle, Scott Fennelly. Jde, má tam tu svoji hůlu a dohoda. Co se týče tady tohle, tak je to jenom obcházka, no. Za, nemůže obejít, tak jako ty sochy vzadu. A musím říct, že jsem to snažil vědět. A tady vidíme, že tady je cesta. Nikam asi vede. Vede, myslím, že jo, semka. Tady tudy. Když konec tudy mám. No tak zůstaneme daleko z... Jestli mám tak bude taky to z červeného týmu. Z té puší zákrany zajít sem.
Ale to je zase vede hodně daleko. A... Já se stará nějaký pomenovat, já... Tady to končí a já furt nevím, kam by to mohlo jíst ještě. Je, a... Tak jsem říkal, tak ta cesta je ještě větší, je delší. Jsem jim povedl, já teď ještě oddivuje, aby nikdo neujel. Což víte, je to pěkná válka, že se nejnáče, co se není tam vzadu. Ale tohle je správně, že pohledovat co to. Takže když půjde zpět, a tady půjde na kontrolu, tak se zase vrátíme na normální cestu a ty může jenom poutit a odkud jsem. Jenom semka a tam ne, protože tam je most, dalo by se tak říct, co? Tady prostě je most, ty je jenom také tam tu jdu dozadu. Jdu. Tady jsou tady chodí, že by nikomu mohl. To jsou i tuhy ani na těch rocích. To je bonusový vol s čestkou, tedy s tuhou. Takže tedy to je, jsou pomocí tím. To jsem nechtěl zrovna. Jsem chtěl. Jo, takhle. Ečko. A můžete tam všechno dát a naložit a můžete jet jako jo, jednou krát tam. Tam to vyložit, pak zase jet sem. Jako, je to blíž, jo. A tady krásně sítí i ta láva. No tak, zpět tomu, proč jsem udělal vlastně cestu k Práži. A to, že ten ostrov, tedy ostrov, no, má rozpojení i se dělá cestama a různýma. Ono to sice dává smysl, proč by to mělo být spojené. Ale tohle skrývá hodně temných chvíl, že jsou všude jako domy, hodně hluboko džungly, jo, ten zapomnění, i což je opravdu zapomnění, když se k tomu dostaneme, to dvě. I, a já se tu říkám, že to je chata, ale je to tu zapojení. Jo, tady tudy. To je ono. Dům zapojení právě takhle. A musím říct, že to RTX funguje dobře. A tady už si myslím, že jsou, aby to bylo textem. Ale je druhá cesta, tomu domů, zapomnění, takže se asi dostanu na pohlední cestu. Jo, tady. A tady můžeme jít zpět, jo. Tady je to takový zmatečný, že to bude také dolů, kde domů zapomnění. Páž, to je tam, tady, což ta je správná, ale to já zruším a jich tam tohle. Jako jedin. Jindrych. Když ono tady je, tak tohle dělá to a po, že to zmapuje všechno. Já si myslím, že to je, aby se toho asi načítalo, podle mě, asi jo. Když půjde nějaké zpětně, a to se nese zrovna na tu cestu, tak ty víte, že to je dům fakt zapojení. Tudy. Já ty šipky fakt hledal. A chata by měla být kus, ne? Jo, chata tudy, tamhle tudy. O, tady ty podílný. Já vím, že kadiny, dobrý se to. A když jako go posvítím, tak to vypadá hodně dobře. Já tady jdem. Tak to už já nepotřebuji. Vidíte, tak on to dělá baterku. Světí. Ne, světlit. Světlit znamená... To je Ghoststone, že jo? A Ghoststone, když takhle, tak je to tak baterka, že jo? Což je, co je zajímavý, a takhle tady byla tak jako dost upuštěné.
Takže vypadá to docela zajímavě, tady jsou ty ruiny, to se vám ukázalo, to byla asi taky, jsem počal, jo. Taky, tam asi nic není. Tak jsem se podíval, jestli tam něco je změněno, protože je opočíváno. To by mě asi ještě nepočíval, ale nic na to není. Co je, tady nic není. Takže jako ta... Hej, to nebyl, mohli se počinout. Ono je to daleko, ale to počinout musí být. Jo. Tady, ale, tady máme čivý tým, tudy. A ono, až to moc netrvá, určitě do červeného týmu. Tady ten stejný tým, tady není nic, tady je garáž, tady to si taky. Je to, jak on to opovím, tak to vypadá, že ani nesvítí. A však moc, nevím proč, a tady to, tady vím, že to svítí hodně, tam to svítí málo. Takže divně, si nesvítí vůbec. Tady víme, že vážně to byl stejný malý tým, až do tady toho horku. Že je to červený tým, já můžu potom chodit, protože je to bude. Potom nechci chodit kupce ani hejo, protože tyhle týmy neznali, jenom já. Jenom potom já můžu chodit, ne oni. Já se zvědět, když budu až moc vidět. Yep. Takže, když zajím zpět, tady tím jdou domů. Takže se už udělal blej třetím. Tak. Sorry. No, tady by to chtěl asi cítit. To vidíte, jak to dělá dobře? Kde je to mýka, ahoj? Uži, ty to vidíš? No tak, okej, tak, no to i mě ho smakuje. Ano. A já jsem se dělal na to zpatyční. To jsou všechny tyhle ty jo. Ty věci jen kvěst panovali. Ale jo, ta... Opravdu. To je... Ježíš. Ok, to je... Jako jasně, může to tak se nežít, že? Žijí. Protože to jsem už hodně neviděl. To je jako kam? Do chrámu? Že to je do chrámu? U naší chrám? Ne, e. Vůj, fakt naší chrám? Bože, nic neřekli. Že naší chrám. Jo, bože, jsem tu, hehe, nebylo. Tak to jsem asi tady. Jo, ale tady to... Jak to vypadá? Pusáme tady ještě po hodě. Takže já velká zvíra. To ale tady jsem se vím vůbec nebyl, kámo. Nevím, co tady novýho. Asi nic není, ne? Tady to je furt stejný. Já když se podívám tu velvet, co já tam jim. Je tam furt. Myslím, že to drží pevně. Jak se dá džungle? Co to džungle? To je cení, nebo to víme.
tady asi není se nic nového. Když se koukáme tady do map, tak by tady nemělo být nic, ne? Tady by mělo být všechno, tak by to mělo být, tady by. Ta asi nic nového, to je ta budova. Už se to říká. Že mám vysočík a realistický, ale to no. Takže to není nic nového. Ne, tak to jsem se myslel, že tam bude něco nového. Ale tady ta cesta, kámo, to je do chrámu. Oni mi nic neřekli. A my vždy jejich ježíšli, oběšli. A co jim žiju, zapomněli si dát. Živíky, že jo. Až mu zapomněli tři dát tu korunu, co měl z těch trnů. Zapomněli na to. Až jo, ani nemůžu říkat, že na to se zapomněli, na to je to musí být dokonalý, dokonalý, stavat dokonalý, všechno. A je, že já zkusím si zapomněl. No to je ještě pan dostavit, že jo. Já pan toho dostavit. A ještě tam zahradu, že jo. Já se jdu ještě do Kanakata. No, stavit. Zase musím. No, zapomnění tam asi byly, ale nebyla na ty práži, to je nová. Pouřit těžu teď tým. A i tak tedy no, zbývá. Zbývá nám jeden velký tým. Jo, z týho tesu, tam ten tým černý. A ty se někdo s tím černým, to je tak si vylezej ten modrý tým. Ale je to tu chvíli, protože člověk tu ušifruje Steve a můj týmu zase ušifruje a si týmu nebo týmu tam přišel šefa. Se všichni spojený a se velká to mám to říct. On to není kam cený. Ježiši topo. Tak je to ještě temnější, než jsem si myslel. Zkuste si tento shader. Fakt si zkuste ten shader, protože ten je ještě děsivější v noci, protože musím muset do tohohle. Baterku. Protože noc je také tajemná. Jo. To je bavou, to si všichni nebudu. Ale fakt kdyby když jdu do nějaký temný třeba účin, nebo tam jsem šel, tak to jako je to fakt jistý. A jo, u těch hůň, no tady třeba, kdyby jsem se nedostal, no tady já, tady postavím. Je, kdyby jsem na vejč, tak je tady větší tma. Pak. No třeba. Takhle. A. Jo, víte to? To dělá to zase to. Já mám to ještě. Už tak, ale se vážně věří, že to... Jo? Mně to nic přidaný, ale to dělám to nějak ten Apple Shader. No, tak můžu ukázat, že to dělá fakt tohleto. Apple ALT Shaders na všechny verze. Bez Upper to mě funguje. Co je dobře. Body Camera ta... To funguje dobře. Myslím, ty to dělá takový jako jistější tohleto. MC VR SVLZ. To si necháme. Je to VLZ 06. Takže jo. Uvidíme se u dalšího, já zatím čus. Tomorrow is so